Dneska se, na rozdíl od předchozích dvou segmentů, které byly terénní, přesuneme na asfalt. Čeká nás totiž běžecký silniční okruh Přáslavice. A já jsem si na tento segment pozval jednoho opravdového Ladermon silničního krále, který to na silnici prostě umí. Martin, ahoj. Ahoj, tímto zdravím všechny diváky. A na úvod jedna taková obligátní běžecká otázka. Silnice nebo terén? Ze začátku silnice, ale teď už hlavně terén. Nějaká láska k silnici tam ale zůstala. Nás dneska čeká 11-kilometrový okruh s převýšením okolo 80 metrů. Ty ten okruh znáš. Co podle tebe je nejdůležitější, aby člověk ho zaběhl dobře a tak, jak ho chce? Tak hlavní bude určitě si dobře rozvrhnout tempo a také bude důležité nepřepálit to hned v prvním prudkém stoupání na kováku. OK, tak jdeme na to. Tak jsme asi na druhém kilometru okruhu, proběhli jsme Mariánským údolím, vystoupali na Kovákov, což je nejvyšší stoupání na této trase. Jsme v Mrsklesích, čeká nás seběh do takzvané skaly a potom pozvolné stoupání na Přáslavice. Seběh, Martine, teď si teda aspoň trochu odpočineme. Kde pak posledně si správně zmínil, že seběhy jsou také důležitým místem, takže i tady bychom to měli mít slušně rozběh. Tak zase nic. Proběhli jsme Přáslavice a začínáme zbíhat do Velké Bystřice. Martine, myslím, že tu horší polovinu trasy máme za sebou, co říkáš? Určitě. Co vlastně tebe přivedlo k běhání? Tak já jsem dřív hrával fotbal, ale přivodil jsem si problémy s kolenem. S fotbalem jsem musel tím pádem skončit a našel jsem si běh jako nový koníček. Tak pro Ladermon jenom dobře. Ty jsi běžel hodně silničních závodů, bral si nějaké medaile. Kterého umístění si ceníš asi nejvíc? Tak občas tam něco cinklo, nejvíce si asi vážím vítězství na Night Runu v roce 2017 na 5 km. Ovšem i když si zaběhnu nějaký osobák, tak to pro mě má velkou cenu. Ty jsi se dříve specializoval na středně dlouhé trasy, 5 až 10 km, ale poslední dobou je tě stále častěji možné potkat i v terénu. Znamená to pro tebe něco do budoucna? Tak ten proces přechodu z toho asfaltu do terénu to potká většinu běžců. Já v tomhle nejsem výjimkou. Momentálně nejvíce běhám terénní běhy tak do 15 km, někdy i více, a tomu bych se teď chtěl věnovat nejvíc. A nás teďka už čeká jen poslední kilometr. Martine, tak díky za dnešní super výběh. Není zač. My jsme to běželi asi za 55 minut, což je tempo 5-10 na kilák. Na jaký čas to odhaduješ u sebe, až to tu běžíš na ostro v rámci Ladermon segmentové výzvy? Chtěl bych to běžet zhruba za 43 minut, ale uvidíme, co dovolí nám. Tak to je tempo asi kolem 4 minut na kilák. Ať ti to běží. Díky a ať to běží taky vám. A jedna rada na závěr, až poběžíte tento okruh na ostro, nastudujte jízdní řády, aby se vám nestalo například toho.